Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I. We're like diamonds in the sky. Dobrý den, jmenuji se Denisa Bláhová, je mi 24 let a pocházím z malebného městečka Rakovník. Pracuji v Praze ve Střešovické nemocnici na oddělení gastroenterologie na pozici zdravotnického asistenta. Zároveň také studuji vysokou školu v oboru všeobecná zdravotní sestra. Na mé práci mě nejvíce baví přímá péče o pacienty a můj pracovní kolektiv. Proč jsem se přihlásila do soutěže? Protože věřím v to, že žádná šance by se neměla promarnit.